Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a vidíte správně, koukáme se na novej italský desítkový kolektor na desítkový metko Caro de Combattimento 45, to je prostě Caro. Tenhle ten stroj byl dlouho očekávaný, už je oznámený několik měsíců. Měli ho testři, byl velmi zajímavý, hodně lidí čekalo, že to bude vánoční tank, ale jak můžeme vidět, není to vánoční tank. Jako vánoční tank bude devítková švédská hevina STRVK, když tak si to vygooglete. A Caro nám přišlo do, dá se říct, takového platického eventu, přišlo nám v rámci Black Friday. Tenhle ten stroj je jeden z nejdražších strojů v mojí garáži. Abyste tenhle ten stroj získali, musíte nakupovat v shopu, musíte nakupovat goldy a utrácet goldy. Není jiný způsob, jak tenhle ten stroj získat. Je to drahá sranda, rozhodně nikomu nedoporučuju tenhle ten stroj za takovou pálku kupovat, je to jenom hrst pixelů. Já díky tomu, že mám YouTube, streamuju, dělám videa, koupil jsem ten stroj s takovým trošičku koupiem na duši, že se mi to vrátí. Takže samozřejmě pokud vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit palec nahoru a můžete čekat nějaký další videjka a streamy právě s Karem. No a tady to videjko bude takový uvedení vás vlastně do toho Caro gameplaye, o čem ten stroj je, v čem je dobrý, v čem třeba naopak tolik dobrý není. Ukážeme si dvě bitvy, tu první budu věnovat spíš povídání tomu tanku jako takovýmu, druhá bitva už bude opravdu luxusním průběhem, takže nebudu to zdržovat a jdeme na to. Máme teda doly, mám Jedusita na jeho smurfíku v KPZ-ku. Tenhle ten stroj je velmi zajímavý v chatě. Hned vám řeknu proč. Vy totiž máte čtyřraný autoreloader, podobně jako klasický desítkový Progetto. S tím, že nemáte 350 alfu jako klasický desítkový Progetto, ale máte 380 alfu. Máte stejně 3,5 sekundy interclip, ale máte ty 4 rány v klipu. To znamená, máte stejný barc jako PADBčko. PADBčko má taky 4x380, to znamená 1520 v zásobníku, který jste schopný vysypat za 10,5 sekundy. Tím, že to je autoreloader, tak se vám nabíjí vlastně rána za ránou do toho zásobníku. Největší DPMko máte na ten stroj, samozřejmě pokud máte plný zásobník a střílíte jenom poslední ránu. Vy jste mohli vidět, že mám nabitý 3 a ta poslední se nabíjí v uzovkách jenom 4,5 sekundy. Ale musí se do toho počítat i ten interclip, což je 3,5, to znamená tu první ránu nabíjíte 8 sekund, tu druhou nějakých 9, 10, tu třetí ještě o něco díl, ale tu úplně první ránu nabíjíte 20. To znamená, vy se v podstatě nikdy nechcete dostat do situace, abyste museli střílet tu poslední ránu. Pokud vám to vysloveně nezachrání krk nebo na konci bitvy, kdy už to je úplně jedno, protože byste stejně nestihli nabít. Je to v podstatě stejná v úzovkách mechanika, jako má Minotauro, respektive celá ta linie těch italských TDček. Ta první rána se nabíjí extrémně dlouho, je to, dá se říct, tohle byla hodně špatná, hodně jsem chtěl tu ránu, hodně špatná rána, tohle si určitě neberte příklad. Vy nechcete takhle neprobíjet, takhle hloupě neprobíjet a netrefovat. Já jsem si úplně v klidu mohl tu ránu nechat a už by se mi dobíjela další, tuhletou dobou bych už měl plný zásobník. Takže vy chcete střílet single shot, samozřejmě pokud vám to zachrání život, můžete vystřelit i tu poslední. Ty autoreloadery, já mám tu mechaniku autoreloader zásobníku velmi rád, protože je to hodně flexibilní. Vy můžete hrát buď to jakožto klasický generický zásobník, ale když si to situace vyžaduje nebo když to situace dovoluje, tak můžete střílet po jednom nebo po dvou a budete mít větší DPM. Tady je celkem dost lucky ráno, on mě mysnul, já jsem ho trefil se zápalem. Tady mám svůj teda první kill, no a tady je vidět síla toho zásobníku. Deathstara, která měla nějaký 800 HPček, já jsem byl bez problému schopný jí klipnout. Mám teda 2700 damage, mám 3 killy, pardon 2,
Ale teďka právě jste viděli, měl jsem jenom poslední ránu, tu bych rozhodně nestřílel a teďka čekám a snažím se nabít se ideálně celý zásobník, abych mohl tady skočit na tu estovku, protože jí zabiju, má necelých 1400. Takže tady bude krásně vidět ten barst, skáču na estovku, dávám jednu ránu, ta alfa je na to metko opravdu obrovská, většina medek má maximálně 350, to jsem řekl blbost, protože ve hře vlastně 121, která má 420, ale drtivá většina medek, který mají větší alfu, tak mají právě 350. Těch 380 je celkem dost speciální. A tady vidíte, že já jsem nechtěl střílet tu ránu, nakonec se mi teda vystřelil, protože už byl konec bitvy, jakož jsem byl s Jedusitem na voice, tak řekl, já už mám dobito, dopnu ho a já jsem si teda dal tu ránu. A teďka je pěkně vidět, jak hrozně dlouho nabíjíte. Teďka jsem opravdu 20 sekund nepoužitelný. Naštěstí jsem chtěl dobít ještě aspoň tu jednu, dávám tomu grillovi a náš grill ho dopíná. Takže finishuju tady tu bitvu, 2 kily 5000 damage. Žádný ultra výkon v té bitvě nebyl, ale bylo tady pěkně, celkem pěkně ukázáno, jak manažovat ten zásobník. Bylo to M-ko, jestli se nám to teda někdy hodlá načíst, bylo to M-ko, byli to bratři ve zbrani. A jelikož je tenhle ten stroj kolektor, vydělává celkem dost pěkný kredity. To byla první bitva, kterou jsem vám chtěl ukázat. A ta druhá už bude o něco zajímavější průběhově. A rozhodně napínavější. Je to opět s Jedusitem, je to ze stejný session, je to třeba 2-3 bitvy po té předchozí, kterou jste viděli. A jsme na New Bay. New Bay je zajímavá mapa v tom, že je dost otevřená, jsou tady haldowny, je tady dost úhlů, z kterých můžete napadat enemáky do boku. Což je právě úplně ideální pro tady ten zásobník. Ještě k těm statistikám toho stroje, máte, nepletu se, 55 maximálku dopředu, couváte 21, takže pohyblivost naprosto skvělá. Co má ten stroj naprosto famózní, tak je odpor terénu. Je hrozně nízký. Vy při zatáčení, při otáčení nestrácíte pohyblivost, jste fakt opravdu hodně, hodně obratný. To znamená skvělý na mění pozic, přemysťování se, když nabíjíte a tak, což je samozřejmě taky další dobrý point, když nabíjíte třeba tu první ránu nebo si dobíjíte nějaký náboje, klidně to využijte k tomu, abyste zrotovali, využili tu pohyblivost, napadli enemáky z nějakého jiného úhlu s plně nabitým klipem. V enemy team má 2 TVPčka, pamatujte si, ještě nám budou trošičku komplikovat bitvu, mně se tady dobila třetí rána, řekli jsme si s Jedusitem, že tady to TV poskusíme dopnout přes track, bohužel ten track nepřišel, ani já jsem netrefil, ani on netrefil, to znamená to TV poodjelo s nějakýma 500. No a já jsem měl jenom jednu ránu v klipu, takže si nabijím, protože samozřejmě tu poslední střílet nechci. Nalevo jsem viděl, že na tom krusuje nějak 5-7 heavyna a jinak celý enemy tým je tady přede mnou. Já mám teďka nabitý full clip, tady je velmi nepříjemná rána, můžete se podívat, kam mě ten stroj probil, kam mě ta veka probila, za nepříjemný roll stank, jsem za nějakých 760 nebo něco takového šíleného. Já tu nevidím penemarker, ale když už takhle máme ten stroj proti sobě, můžeme si říct něco o tom armoru. Ono to vypadá, že má to karo armor, ale nemá zas tak dobrý armor. Sám na to celkem doplácím, jo, ta věž fakt vypadá, jo, člověk by si řekl, to je pěkný úhly, to bude určitě bouncovat, no. Tyhle ty části jdou probít v podstatě s jakýmkoliv desítkovým metkem goldem, pokud stojíte proti tomu tanku čelně a nejste moc v depresi. Jakože rozumíme si, v jaký depresi. Co je opravdu problému tohohle stroje je, jsou tadyhle ty plošky, přímo ten gunmantle. Ten gunmantle má nějakých 240-250 mm, pokud hrajete na blízko a stojíte, nějak se nevyglujete, nepopojíždíte, pokud prostě neznepříjemňujete enemákovi vás trefit sem, enemáci vás budou párat sem kolem toho děla. Je to weak spot a dostával jsem tam třeba i od devítkovýho aliena APčkama. Takže na to je určitě potřeba si dávat pozor a na ten armor za stolik nespolíhat. No, ta bitva zatím nevypadá vůbec dobře, je to 0-2, jedu si to ještě s nějakým teammatem, drží ten vršek, já jsem si teďka řekl, že by nebylo úplně špatný zkusit klipnout tu 5-7 heavinu, protože mám nabitý 3 zásobníku, což je 3x412 minus 60, 1140 barst. Umírá nám další tank, umírá nám tučňák, což je samozřejmě něco, co nechceme, protože VKčko by tady v té bitvě mohlo ještě lecos ovlivnit. Enemy padémka úplně zapomněla, že jsem tady dole. Dopínám jí, Sekiru si svůj první kill, ale schválně se dívejte na to skóre té bitvy. Aktuálně to je 4v6,
A ten baťák tady dostane pravděpodobně bídu. Je to 3v6, celkem pěkná rána na to TVPčko, už je jenom na dvě. A od této chvíle hrajeme teda 3v6, 3v5, protože ten Sheridan asi zapomněl, že mám zásobníkový dílo, nebo nevím, co tady vymýšlel. No a teďka, ta situace je celkem dost svízelná, na zádech mám 5-7 heavinu, která mi dává vykřičník, to znamená, je na dvě rány a má nabitý klip, taky tam jelo to TVPčko a tady z vrchu na mě jede Minotauro, to znamená, já mám jedinou možnost, jak ujet a ještě něco v té bitvě udělat, to je zkusit sfokusovat tady to TVPčko. Tady vidí pohyblivost, hodně zbytečná rána, na druhou stranu, kdybych tu ránu trefil, tak by to lecos usnadnilo, já bych tady na něj mohl píknout a už by byl na ránu, jak to naše Minotauro celou bitvu je full HP a v podstatě nic nedělá. Ten hráč, kdyby třeba hrál na těch nájezdech nahoře s náma, ta bitva taky mohla dopadnout trošku jinak. Dávám tady pěkný héčko tomu TVPčku, Minotauro ho dopíná. Další docela zajímavá věc, ty héčka mají 500 alfu, to znamená, váš celý héčkový zásobník může být až 4x500, což je 2000 damage. A pokud potkáte třeba Grilla nebo Shitbarnu nebo nějaký takovýhle jiný papírový tank bez vložky, nebo jenom stačí potkat nějaký třeba americký tank dozad, jste opravdu schopný ho zliskat za ty 2000-2100, klidně i nějaký zápal. Ty héčka jsou hodně štípavý a hodně zabolí. A stalo se to, co jsem tak nějak trošku čekal, naposledy, když byly spotlý ty tanky, to enemy Minotauro a ta 5-7 heavina, byly někde tady a TVPčko už dlouhou dobu nesvítilo. A je to TVPčko, který taky drandí 60. Moje dedukce byla, že právě objíždí celou mapu a objevil se tady, což se přesně stalo, což je dobře, já jsem ho tady čekal. Takže jsem ho tady zabil, sekuju si svůj třetí kill, no a z 3v6 situace už to najednou začíná vypadat o dost hratelněji, a to 3v1. AK zabili jsme 5 strů, aniž by nám kdokoliv umřel. Mám 3 killy, to enemy Mino má 3 killy, a teďka si trošičku zlepšilo reputaci. No a já zapínám engine boost, protože samozřejmě, jelikož jste zásobník, tak nemůžete mít adrenalin. Najíždím na to Minotauro, dávám mu jednu ránu. Můžu se nechat jednou trefit, takže dám druhou ránu a teďka už se zajedu a nechám jedu si ta dopnout to enemácký minu. Takže vyhráváme tady tu hru, 4 kily včetně, 4400 damage, což není rozhodně nějaký závratný výkon, ale bylo to 3v6 a bylo tady celkem pěkně vidět, jak je to Karo ještě společně třeba s nějakým platoon matem, s Metkem, který má ideálně DPMko, schopný otáčet bitvy. Ta četa je docela dost důležitá. Jde o to, že vy, když se dostanete do té svízelné situace, kdy nedej bože musíte nabíjet celý zásobník, tak nějaký ten buddysek, který má stroj s normálním nabíjením a může vás supportit mezi tím, co vy nemůžete nic dělat na tom reloadu, je to docela důležitý a zrovna to Karo je extrémně dobrý tank do nějaký čety. Nejsem si úplně jisté, jestli dvě kara, samozřejmě fungovalo by to, pokud budete mít dvě kara, tak v podstatě jakýkoliv tank, na který najedete, tak vy jste schopni vysypat na zásobník. Což je určitě busted, ale neměl jsem ještě tu čest hrát s druhým karo hráčem. A samozřejmě máme tady Firsta, který jako karo má, že jo. Firsta, jestli koukáš na tady to videjko, čekám nějakou karočetu na streamu. Tohle to by bylo teda karo dekombatimento 45T, nová, velmi drahá desítka. Můžete mi do komentářů napsat, co si o tomhle tom stroji myslíte. Třeba pokud se tu našel někdo, nějaký blázen podobně jako já, který ten stroj koupil, jak se vám s ním případně hraje a celkově nějaký váš feedback. To je asi všechno z tohleto videjka. Takový dva úvodní replaye do takový minisérie s Karem, která teďka bude následovat nadcházející dny. Snad se povede na streamu nějaká opravdu lahůdková bitva, kterou vám ukážu po damageové stránce. Samozřejmě stroj budu hrát na streamech, takže pokud byste chtěli vidět nějaký live gameplay, budu moc rád, když přijdete. Jelikož tady to videjko vyjde ještě 19.11. v noci, tak pokud dokoukáte tady to videjko, podívejte se ke mně na kanál, jestli náhodou nestreamuju. Je velká pravděpodobnost, že dneska v noci budu streamovat právě Karo. Takže tak, moc krát děkuji, že jste koukli tohleto videjko, doufám, že se vám videjko líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, nezapomeňte odebírat se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby, no a já ještě jednou poděkuji, že jste koukali a vidíme se u dalšího kontentu. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj.